Já vás vítám u nového videa a zase to je Rivals. Dneska si zase zahrajeme Rivals. Už jsem to řekl. A doufám, že teda se rýchlo někdo na mě napojí. Rýchlo. Kludně aj ty kam. Tak ne. 65 pomezaním proti tomuto chlapcovi jdeme. Pome ho zabít. Pome ho rozbít. Pome dneska. Už. Ty kokos. Minulé video jsem všecko prohrál. Teraz musím aspoň raz vyhrát. Prosím. Aspoň raz vyhrát. Prosím. Hned se mi to sekne. No nic. Bum. OK, nevadí. Seklo se mi to zase. Ano. 5 FPS. Tak to je bomba. 9. Kámo. Mít 10. No, tak to je bomba. Ty vole, seká se mi. To se mi nepáči. Bum, pade. No, teda. Pade. Ne, presný headshot. Ne. To je škoda. Ja pôjdu hneď za ním. OK, už zrazu mám 30 FPS, no nic. Pade. Bum, Nazdar, Ne. Proč? Já to nechápem. What the hell? Nebaví mě to. Furt umírám. Kamu? Bum. Nazdar. Adios. Ui. Bum. Ano, yes. 3-1, pome. To je ono. Toto sa mi páči. Ne. Dobre. Kam strašne mi to blumne prvá 8 FPS, potom 23. Bum. Pade. Ne. What the hell is this? Kam? Ja nechcem byť taký slabý, jak minulé video. Však minulé video to byla hrúza. Čistá. Ja pôjdu z druhej strany. Áno! Tak sa to... Pade? Poď, pade! Yes! Ja sa omluvám, že kričím, ale ty kokos. To je on. Hop. Pad. Maria. Oh! Yes! To je ono. Bum. A teraz druhá strana. Ja vím, co robím teraz. Tak sa mi to páči. On bude vedieť, že ja som na druhej strane. Pade? Pome. Pum. Ne, pade tam není. Ne! On mě zabil. Do prčíc. To je hrůza, fakt. A už to bylo těžnější. Už cápek musel být aj trošku naštvaný. Prvá. 35. Poďte však, kľudne, mi to nevadí. Ne, kam musela být arény. Nikdo nerekl, že musela... vtipná. Kamo, ale proč? Nenávidím spleše. 30, OK, 13, OK, 17. Ej, mám dobrý celkem. Mohol bys ísť sem, že? Ináč s lukem.
Kamu? Nádhera. 6-7. Dead. No nic. Ale dobre mi dal celá pekná hodu. 6-7. Dobrá, bohužel. Hop. 6-7, tak dead troška. Tak kde je zas? OK. Oh. Holy shit. Bro. OK. 6-7 zase mŕtvý. A kam on mi nekedy fest naloží, ale. 28. 16. 35, no teda. Ty vole, ten dostal. Dostal? No. Ja som dostal. Áno, 6-7, dead. Toto sa mi páči, ale chudák, no, 35. Jakože, pohoda, no. Aha. No. A jo, dobre. Wow. Žebrák. Oh my god. No. Nechaj sa. Tam buď. No. Uteč. A. Prvýkrát sa bojím. No nic. Aim. Bro, aim. Stačí iba aim. Bro, dead. I'm Ed Sheeran. Oh, ja som zabil. What? 8. Kámo, ja som měl 8. No nic. Borec. No nic. 14. OK, on půjde za mnou teraz. OK, 15, tak sa mi to páči. Kde sa? Poďte. Kde si? Kde je? Brosky, kde si? Wow, ja nechcu dostať. Wow. OK. Kde je? Bro. Tak ale neskáč tu jak debilek. Ja tež vím skákať. Kamu, chod spát. Fakt mě nebavíš. Fakt si skibidi. Kamu, gratuluju 6-7, ale já, no, prčíc. Nevím ho trefit, čak on tam skáče jak debilek furt. Nebaví mě. Six, 7, choď spát, kam. No, ty vole. On mi mohl úplně naložit. Nalážá mi. Nervy mám. Debilek. Kam neskač. No. To mě zabije, hej. Klud. Pohoda. Neboj. Však nech si skáče, debilek. Máš ty. $50, nazdar. Kde si? 50, nazdar. Kam pak išel? Kde si, kámo? Co se bojíš? Co je? Pade? Nazdar. 6-7. Win. Adios, amigos. Skip, leave. Kámo, môžeš ísť, co mi môžeš, kámo. Chod spinkať, chlapček. Dobre, sa moc nechce ísť. Výborne. Konečne prvá výhra.
Konečne, fakt, konečne. 13 oproti 63. No, 84, daj mi pokoj. Bro. 35, aha, ja že mal tých 13, tam koľko. Och joj, no mohol byť, keď niekto. Nechce nikto ísť se mnou zahrať si 55. OK. Arény. Bojím sa, co bude mnieť teda, keď chcel též arény. A ja vím, čo robím. Ja vím, čo chcú, takzvaně. Ale on bude mít sniper určitě. Robuxar, no nic. Kamo. Pade. Ne? A pade? Co jsem to netrefil? Bro. Co to má za zbraň? To je za... No, flare gun, ne. Nemôže mě zabít. Ne. Dobre, 17. What the... Nic jsem nerekal. Yes. OK. No nevím, na čo tam dával. Kamo, pekne, hneď do začiatku. Pade. OK, nevím kde. Bum. Flare guna, též mám, kámo. Nemám. Bum. 100. Dá se flare gunu. To je močáles. Kárec. Bum. Nazdar, brosky. Chod spinkať. Chod spať, kámo. Chod spať, 55. Chod spať. Spí, presne. Spí. Jasné, co si smyslel? Jasné. Černý kruž. Pade. No. Pade. Není? Je, sekl jsem to. No jasné. Ty vole. Blbý počítač můj. Ty vole, co se mi to seklo. A budu rád, keď mi dáte like a odber. Budu moc rád, aj keď to dáte nekomu. Dobre. Tak sa mi to páči. Ja ho nevidím. A fakt moc budu rád za ten like a odber. Fakt moc. Budu si toho aj moc vážiť, keď mi dáte like a odber. Dobre, ale niečo robí. Iba nekedy. Kamo, ja už ho chcú zabiť. Kde je, bro? Nazdar. Kam si šel? Elise? Kam? Divné meno. Hodne divné. Ale je to Robuxar, lebo bro má 3 hned tyto veci. Ja som sa stratil. Bomba. D-cápek. Bomba. Teraz je 100. Cápek úplne, že kde je? Tu sem. Bum. Ne? Bum. Ano, 100. Poď sem, kámo. Kde si, bro? Tu je. Je to tam, bro. Je to tam. 4-1. Pome pro tú výhru. Oh yeah. Kam Cápek možno má, ty vole, 1000 tých vecí. No, ty vole, dobre vedel, kam idú. No, nic. Hop. Bum. Pade. Poď sem. Puťa. Ne. Bum. Yes. Winner. Aj neviem, jak som to dal, ale tak nevadí. Všetko sa počíta. Dobre, a ja ďakujem, dúfam, že ste dokúkali až sem. A budu moc rád, keď mi dáte teda like a odbier. A napíšte mi dole do komentáru, co by ste na budúce chceli, aby som si zahral. A čaute.